Ahoj, zdravím všichni, doufám, že máte krásný den. Já jsem si pro vás připravila další video. V minulých videích jsme se bavili, jak se seznámit. To poslední obsahovalo 4 body, kterým bychom se měli vyhnout při tom seznámení. A v tomto videu bych chtěla se pobavit trošičku detailnější o těch 4 bodech. První bod, tam byla ta fotka, ten profil. Proč to chci probrat? Protože aby jsme to správně pochopili, proč se tím bodům vyhnout a jaký to bývají pak následky. Už jsme se bavili, já jsem vám v minulém videu i říkala, že v tom se ještě pobavíme detailnější a co se stalo mně a proč já si myslím, že to je důležité. Takže bylo to tak, že mně se stala taková věc, když já jsem byla na té seznamce a byl ten profil, který já jsem si vybrala, že je OK a že se hodí pán pro mě podle toho popisu a zájmu, tak když přišlo na to rande, tak vlastně my jsme se setkali v jednom místě a já jsem ho nepoznala. proto vlastně já jsem se rozhodla tu situaci vám vyprávět, aby se vám to taky nestalo a abyste se tomu vyhnuli spíš. Bylo to tak, že když jsem přišla do té restaurace, kde jsme se měli sejít, tak já jsem toho pana prošla, protože já jsem ho nepoznala. Já jsem viděla, že my jsme byli domluveni, že bude mít kytku, aby jsme se poznali. Tak když jsem tam vešla, viděla jsem pána staršího, který seděl s tou kytkou, a tak jsem šla dál, říkala jsem si, tak to bude ještě možná nějaké další rande, anebo třeba někdo má narozeniny, tak ta kytka bude pro toho další, vlastně pro tu slečnu nebo paní, ale určitě nikdy jsem nepomyslela na sebe. Spíš jsem si myslela, že to bude někdo jiný. A teď, když jsem prošla, ohlídla se kolem a zaregistrovala, zjistila jsem, že to je jediný pán s kytkou, tak pak mi to došlo, že to bude asi ten pán, který čeká na mě, že to bude to naše rande. Tak to bylo takový zvláštní, protože v tu chvíli mě proběhla taková nepříjemná, takový pocit, jakoby bylo mi tak divně. Říkala jsem si, tak já jsem čekala úplně nikoho jiného a teď vám povím proč, protože vlastně na té fotce pan vypadal úplně jinak. Vlastně on tam měl fotku, kde je mladší a ještě malým toho, tak on ještě tam měl i věk vlastně jako upravený, takže on se tam napsal prostě menší, jakože je mu méně než jako doopravdy. Takže byla jsem zklamaná a tak jsem přišla do toho stoličku a jenom jsem říkala, jestli to je ten pán vlastně jménem. A on řekl, že ano, a já jsem říkala, já se strašně omlouvám, ale já to nedám. Takže on se začal ptát, a co se stalo a tak, ať se na chvíli posadím. Tak já jsem říkala, OK, tak asi za vysvětlení vlastně, to stojí, musím mu to vysvětlit, aby neměl pak z toho nějaké trauma nebo tak. Takže jsem mu vysvětlila, že prostě, že já jsem říkala někoho jiného a že mě to strašně naštvalo, že vzalo mě to čas, to přepisování a pak vlastně to rande, když jsem se hnala přes celou Prahu a proto vlastně já odcházím. A on, že ať se nechám vysvětlit, říkám OK, tak pan byl takový, on byl strašně milý, ale tím, jak to začalo takovým jakýmsi, já nevím, podvodem asi ne, ale nebylo to upřímné z začátku, tak v tom jsem fakt nechtěla pokračovat. A pan mi to vysvětloval tak, že vidíte, že kdyby jsem tam nedal tu fotku,
kde jsem mladší, tak vy byste se mi neozvala, neodepsala a tak. A já jsem mu na to odpověděla, ale výsledek je stejný. Já sice jsem vám psala, a možná to je ještě horší výsledek, protože stejně nebudeme spolu a o to navíc, že jsem i naštvána. Takže myslím si, že bylo by lepší, kdyby ten pán dal tu fotku skutečnou, jakou má a třeba mě se by líbil i přesto, ale já bych věděla, koho potkám a nějak úplně by to bylo třeba i jinak, ale anebo třeba tam by byla paní, který by se opravdu líbil takový, jaký je, a jsou tam větší šance pak, abyste se někomu zalíbil, protože pro každého tam někdo je. Každý prostě čeká na tu svoji polovičku, ale musí to být skutečné, takový, jaký vypadá a skutečné zájmy. Jenom tak vlastně co nejdříve a bezbolestně můžeme někoho potkat. Myslím si, že opravdu ta upřímnost tam je velmi důležitá. Tak to je vlastně k tomu, aby ta fotka byla aktuální, jenom taková ráda ode mě ze zkušeností. Pak tam druhý bylo vlastně ty fotky, které si dáme. Ta úvodní fotka měla by být taková serióznější, pak ty ostatní, já bych doporučila, aby tam byly třeba 3, 4, dokonce možná i 5, aby to co nejvíc poukázalo, napovědělo o vás. To už jsem něco, jsme se o tom i bavili. Pak další pokračování, tak to vlastně oblečení. Protože pokud přijde na to rande, tak tam už vlastně vy se ukážete skutečně takový, jaký jste a je to takové první setkání, proto měli bychom si na tom dát záležet, velice záležet, protože a pořádně se připravit. Na všechno se lze připravit. Od oblečení, podržení těla až po vlastně témata rozhovoru. Takže opravdu se hezky připravíme. Záleží na tom, kam vlastně byste vy měli rande, kam byste šli. Ale když bych to tak zhrnula, tak oblečení by mělo být neformální, ale pohodlné. Abyste se v tom cítil dobře, protože to pak má vliv i na to vaše vystupování a vlastně a tak dále. A to, jak jste, a na to vaše sebevědomí mimochodem. Ještě jedna věc, podotknu, oblečení velmi hraje důležitou roli na to, jak se cítíte v daný moment. Buď vám to pozvedne to sebevědomí, anebo naopak. Takže tam bych nepodceňovala. Opravdu boty, ženy koukají hodně na boty, třeba já koukám hodně i na ruce, když jestli jsou upravené, taková blbost, ale velmi důležitá, takže zkontrolovat si vlastně nechty, všechno, tak jak má být a nějaké hezké oblečení. Pohodlné boty doporučuju, můžou být sportovnější, to znamená tenisky, ale do města, aby to nebylo třeba, že to jsou outdoorové nebo takový ty pohorky, co opravdu jenom na sport, na hore a tak. Trošičku se to nehodí. Tak vlastně to jsme probrali teď to oblečení. Další bod, tam byl úvodní věta. Myslím si, že to asi každý to zvládne, napsat něco od sebe a konkrétně ty vlastně dotyčné, aby to nějak s ní rezonovalo, protože už jako něco jste se dočetli z toho profilu, tak se snažit, jak se kvůli tomu, tak jak se na to navázat. Pak pokračujeme dál a tam u nás bylo být upřímný v té úvodní větě. Vlastně všechno, všude bychom měli být opravdu co nejvíc upřímní a myslím si, že to se nám vyplatí, protože nám to ušetří ten čas.
jo, když se nebudeme muset nějak strojit nebo být lepším, tak ušetříme si takovou tu vlastně nepochopení nebo nedorozumění. Tak doporučila bych opravdu být jako z samého začátku k sobě maximálně upřímným. Velice doporučuji, hodně důležité to je. Tak a dál. Co my budeme teď probírat dál? Dál bych vlastně se dostala už na to rande. Takže máme vlastně rande a teď kam na rande? Kam byste pozvali vlastně tu slečnu nebo paní na rande? Já nevím, ale já jsem si vždycky vybírala buď do vlastně procházka do přírody, do parku, nebo prostě procházka městem, a nebo třeba na kávu. Na kávu nebo na skleničku. Na skleničku jsem na první rande nikdy nešla, spíš to bylo takový vlastně buď to káva, nebo nějaký vlastně drink, to může být cokoliv. To může být, já nevím, prostě cokoliv. Jako. Ale alkohol spíš jsem si nebrala, nikdy nedoporučuji taky na prvním rande, aby vám to nějak jako mohli byste být nesprávně pochopené. Ale myslím si, že málo kdy, ale radši, když vlastně jste taková otevřená, tak to občas alkohol může být takový ovlivňující. Takže spíš takový neutrální, jakýsi drink. Pak bych chtěla se pobavit o tom, pokud by vás někdo třeba pozval na večeři, co se stává, třeba mně se stávalo často, že mě zvali na večeři, ale já bych možná spíš doporučila opravdu nějakou takovou kratší, protože když večeře, tak to třeba budete se muset více bavit. A tady narážíme, pokud byste si nějak nesedli, tak aby to pro vás bylo komfortní, tak spíš jaký takový ty kratší, aby se to dalo třeba rychlejš ukončit. Protože ta večeře to už je takhle na druhé, na třetí rande, kdy už jste se vlastně poprvé potkali a víte, že máte se o čem povídat, aby tam nebylo takové to trápné ticho. Ono to vlastně se hned ukáže na prvním rande. Proto doporučuji to první rande opravdu, kdy to vlastně můžete dříve ukončit. Oba dva prostě, to může být přání oboustranný, takže a nemusíte tam čekat, až vlastně skončíte tu večeři. Tak proto z toho důvodu doporučuji takhle. Pak, co my jsme pak dál měli? Jo, takže rande a večeře nebo kam pozvat na rande. Takhle, pokud by někdo měl nějaké nápady, kam na rande, určitě mi napište, určitě přečtou si i další naše posluchače, třeba to bude pro někoho inspirující. Pak velmi důležitý je u toho rande kontakt, oční kontakt. Je to první, kdy taky člověk vlastně jako reaguje na toho člověka, takže pokud budete se vyhýbat očnímu kontaktu, tak u mě to bylo, že ten člověk jaksi, nevím, je to takový zvláštní, ale nějak ta důvěra pak taková, říkáš si, aha, tak nekouká se do očí, je to zvláštní. Takže o ten oční kontakt snažte se udržovat, pak usmívat. Je to velmi důležité, je to takové vlastně příjemné, kdy ten člověk velmi příjemně na vás působí. Když se usmějete, tak všechno pak, co řeknete, je přijmu to jinak a je to lepší stránku, takže usmívat se. Ne úplně furt od ucha do ucha, ale prostě být takový milý, usmívat se, prostě nebýt takovým tím nabručeným, kdy ten obličej je takový zlý. Protože to pak vyvolává, že ten člověk prostě buď se mu něco stalo, nebo je unavený a teď nevíš vlastně, jak jako komunikovat. Takže vlastně spíš takový ten úsměv vždycky vyvolá takovou tu větší
důvěru nebo komunikativnost a tak. Tak, to jsme si řekli a teď, co jsem chtěla ještě říct, tak ano, jo, vzpomněla jsem si. Na tom rande spíš, teď to je rada pro muže konkrétně, spíš být posluchačem, než vyprávět hodně o sobě. Ta žena to velmi ráda slyší, vidí a zaregistruje. A je to vlastně bod pro vás, protože na tom rande jde o to, tam nejde o to, abyste ji ohromil znalostmi, nebo spíš o tom, abyste ji zaujal. Takže tam taky vlastně takhle, jako ta hranice je velmi tenká, tak tam se to hlídat, spíš se vyptávat, vlastně dávat otázky, nebo takhle. Mělo by to být normálně asi, kdy vy mluvíte spolu, kdy je ta komunikace vzájemná, ale snažit se nechávat ten prostor, hlídat si, abyste nemluvil jenom vy. Takže takhle jsme se to dostali vlastně na první rande a téma rozhovoru, to, že opravdu na vás, jako můžu vám dát nějaké tipy, ale myslím si, že to je tak individuální, že už vlastně vy, když už jste se dostali na to rande, tak určitě vy už víte, o čem byste se bavili, třeba dejme tomu společných koníčcích a tak, protože už něco o tom člověku víte, pokud už jste se dostali až na rande. Nedoporučuji se bavit o ženách bývalých vašich, nepůsobí to dobře, nedává to takový hezký dojem o vás. Spíš buďte pozitivní, maximálně moje doporučení maximálně samým sebou a myslím si, že to opravdu musí dopadnout dobře. No ale pokud by ne, tak určitě se to neberte osobně. Tady opravdu neberte se to osobně, protože je spoustu důvodů, proč vlastně ty dva lidi ne. Třeba nezafungovala chemie, nebo tam jsou důvody, může být víc a proto vlastně neberte si to osobně a spíš to berte, že teprve to nejlepší vás čeká. Takže opravdu berte to s nadhledem, buďte rozumné a to dopadne dobře. Tak já vám moc krát děkuju za vaši vlastně trpělivost a to, že chcete mě poslouchat a napříště si připravím kam, nebo vy mi můžete psát, kam nejlépe by se dalo jít na rande a taková vlastně ještě důležitá otázka pro muže a ženy. Kdo by měl vlastně platit na prvním rande? Ten muž, anebo zvlášť žena a zvlášť muž? Já vám moc krát děkuju. A budu se těšit na vaše komentáře. Budu ráda, když mi dáte like, protože kvůli tomu vlastně budu motivovaná zase vám něco připravit. A jestli budete chtít, tak můžete se i podepsat, budu velmi ráda. Mějte se moc hezky, děkuju, ahoj!